někoho, někoho znám, já jsem social manager Pirátské strany aktuálně, jmenuji se Honza Vrobel, jsme tady tým v rámci mediálního odboru celostátního tady s Karolínou a stejně tak, jako je důležité mít člověka na komunikaci s médií, tak je důležité mít člověka, který vám spravuje sociální sítě. Kdo z vás si tady spravuje sociální sítě, ať už sám, anebo straně, nějaký profil? Na Facebooku. A kdo z vás na Facebooku? A kdo z vás ještě někde jinde? A kde? Třeba stránky našeho výtvarného subjektu. Pardon? Například stránky našeho výtvarného subjektu. Jo, ale pirátský stránky jste někde jinde než na Facebooku, nebo třeba ještě na Instagramu, nebo na Twitteru někdo? Funguje někdo na Twitteru? Práha 6 funguje na Twitteru. Super. Tak spousta z vás, jak tady dneska padlo, tak kandiduje v komunálních volbách a my se tady řekneme něco o tom, jakým způsobem vytvářet obsah na sociálních sítích, na sociální sítě, jakým způsobem ten obsah dostat k vašim voličům v jednotlivých obvodech volebních a jak je přesvědčit o tom, že právě vám by měli hodit ten hlas. Proč vlastně sociální sítě používáme, řekneme velice stručně. Dneska žijeme v době, kdy mediální moc je stále velice silná, ale kdy zároveň každý z nás může být nějakým způsobem broadcaster, vysílač sám o sobě, protože máme k dispozici velmi mocný a silný platformy, který můžeme nějakým způsobem využívat a jakým způsobem můžeme trošku očurat tu mediální přítomnost. Pokud vás nechtějí v radničních zpravodajích, tak dneska existuje celá řada nástrojů i digitálních, jakým způsobem se dostat k voličům. Ta propustnost je skutečně vysoká, nicméně, jak už tady padlo při odpovídání na jednotlivé dotazy, tak sama o sobě digitální přítomnost na sociálních sítích vás nespasí, protože i na těch sociálních sítích musíte vlastně prodávat něco, co děláte v tom reálném světě. Musíte mít připravený nějaký eventy, nějakou strategii komunikace, kterou pak na těch sociálních sítích otáčíte nějakým způsobem. V České republice se používají, nebo my používáme, a nejrozšířenější sociální sítě aktuálně, na kterých má smysl nějakým způsobem být, ačkoliv pro většinu z vás bude dominantní skutečně ten Facebook, tak jsou Facebook, Twitter, Instagram a YouTube. A všechny tyto sítě mají nějakým způsobem své opodstatnění a všechny tyhle se vyplatí používat z nějakých určitých důvodů, které naopak jsou třeba nějakým způsobem obsolentní, tak jsou Google+, který nezvládl konkurenci Facebooku, a Snapchat, který nezvládl konkurenci Instagramu. Nicméně jednotlivé ty sítě dávají velký smysl už kvůli tomu, Facebook například, že na něm skutečně obrovský publikum, skoro každý Čech je na Facebooku, je tam 5 milionů lidí jenom v téhleté zemi. Na Twitteru, na YouTube je to stejný, tam je mladší cílovka, tam skutečně jako dělají se obrovský skládnutí, obrovský množství uživatelů. Když zacílíte dobře reklamu na Facebooku, dobře reklamu na YouTube, tam se to teda týká samozřejmě videoobsahu, protože YouTube, jak jistě víte, je videoplatforma, tak se můžete skutečně dostat k publiku, které potřebujete a nepotřebujete k tomu zas tak velké rozpočty, i když s nějakými je třeba pracovat. Když máte nějaký rozpočet na komunikaci v digitálních médiích, je dobré to nějakým způsobem splitnout, rozdělit na tvorbu obsahu, který buď můžete dělat nějakým způsobem své pomocí, to si řekneme taky, jakým způsobem hlavně dělat obsah své pomocí, anebo nějaký budget můžete dát nějakému grafikovi, nějakým subdodavatelům, někomu, kdo vám třeba udělá video a další část toho budžetu dáte na promo na sociálních sítích, což se určitě vyplatí, protože sám o sobě obsah, který vytvoříte, málo kdy se dostane, získá skutečně ten potřebný virální spin, to se dělá velmi těžko, i když to jde. A bohužel to častěji jde přes negativní komunikaci než tu pozitivní a vy potřebujete právě se vyprofilovat hlavně v té pozitivní komunikaci. A i kdyby vlastně ten váš obsah, který není sponzorovaný, dostal nějaký virální spin, tak ne vždycky dostane ten virální spin, nebo respektive nikdy nedostane ten virální spin takový, jaký chcete, aby ho viděla přesně ta cílovka, kterou chcete, což pravděpodobně v těchto volbách budou vlastně všichni voliči ve vašem obvodu geograficky ohraničeném, tak jak si to představujete.
Pak máme další dvě sociální sítě, které stojí za významnou zmínku. Jednou z nich je Instagram, na kterém je asi milion lidí. Je tam mladší cílovka, Piráty také volí mladší lidi. Určitě se vyplatí nějakým způsobem si tam budovat profily osobní, mnohem spíše než pirátské, protože existuje strašně moc nejrůznějších pirátských stránek a podstránek a profilů a podprofilů a je lepší se spíše profilovat jako takzvaní ambasadoři. Ambasador marketing nebo influencer marketing se používá v dnešní době velice často, používají ho značky, stejně tak ho můžou používat politické strany a spočívají v podstatě v tom, že nositelem nějakého poselství, nějaké message není ten samotný profil pirátský, ale že to je třeba nějaký váš kandidát nebo nějaký člověk, s kterým spolupracujete. Když jsme třeba dělali kampaň pro Piráty v říjnu do sněmovních voleb, tak tam byla Freeride, měli tam influencery, jako je vlastně James Cole a tak dále. Tak se říká, influencer se říká lidem, kteří nejsou přímo zainteresováni v té značce, ale nesou její message. A když vlastně oni budou komunikovat nějaké poselství, které vy chcete, tak to je velice dobré pro šíření té zprávy takovou, jakou ji chcete. A pak ještě mnohem lepší je samozřejmě vytvořit si, nebo lepší, podobně účinné, pokud máte dobré ambasadory, je skutečně vytvořit si ambasadory mezi vámi. To znamená prostě aktivní lidi, aktivní politiky, kteří skutečně si budou sami spravovat profily nebo s pomocí asistentů a dělat si tam takový obsah, aby bylo chytlavou a zábavnou formou informováno o tom, jakým způsobem děláte politiku. To se dá dělat samozřejmě jak na Facebooku, tak na Twitteru, tak na Instagramu. Instagram je v tom velice vhodný, velice vhodný je pro nahlédnutí do back office takzvané, kdy dáte v podstatě voličům, cílovce, lidem možnost nahlédnout do toho, jakým způsobem pracujete. A pak je tady Twitter. A Twitter nemá za tolik uživatelů v České republice, neznáme jich přesný počty, je to několik set tisíc, ale Twitter je fantastický proto, když se provážete nějakým způsobem s novináři o tom, jakým způsobem to dělat, o tom si ještě povíme, tak se lze dostat přes Twitter do online médií velmi snadno, těch, kteří to využívají, když přímo přebírají vaše tweety, vaše citace a zobrazují je v těch jednotlivých článcích, tím taky získáváte další fanbase, tím se o vás nějakým způsobem píše. Tak to jenom takhle na úvod. Já bych k tomu řekl jenom velmi stručně, jakým způsobem nad tím obsahem, vlastně, kterým potřebujete plnit ty sociální sítě, tak jakým způsobem nad ním přemýšlet. V kampani je dobrý mít máte samozřejmě nějaký program a ten je třeba nějakým způsobem abstrahovat na témata, který lidi zajímají a s kterýma chcete v těch volbách reálně uspět a ty témata je třeba na těch sociálních sítích správně točit a testovat, jakým způsobem ta témata lze nejvíce dostat k těm lidem. Piráti, vy jste uspěli v říjnových volbách se čtyřmi takovými abstrakty, kdy svůj dlouhý obrovský program máte abstrahovaný nejdřív do 20 priorit a potom ještě do nějakých 4 pilířů, ty jsou tady jmenovány, to je kontrola moci mocných, zjednodušení státu pomocí technologií, ochrana občanů před šikanou a obrana svobody. A protože se tyhle ty pilíře ukázaly jako srozumitelný, jako otestovaný a jako úspěšný mezi vašimi voliči, tak vlastně všechno, co my komunikujeme na sociálních sítích, nějakým způsobem se dá přiřadit k těm jednotlivým pilířům. To znamená, když přemýšlím, co komunikovat a mám nějakou zprávu, tak přemýšlím, jestli vlastně mi zapadá do nějakého toho pilíře, jestli jo, super, tlačím to nějakým způsobem, jestli ne, tak se mi to pravděpodobně nehodí až do té chvíli, dokud ta strategie nebude nějakým způsobem updateovaná. To je nějaká obecná poučka. Já tady mám v ruce nový materiál Prahy, kde kampaň se jmenuje Na Prahu změny a tady jsou ty pilíře vlastně taky, akorát jsou jiné a je to zase skvělý způsob, jak abstrahovat nějaká témata. V Praze jsou transparentní a profesionální radnice, čisté a zdravé město, digitální metropole a služby pro moderní rodinu. Takže stejně tak, pokud takové pilíře nemáte, pokud nemáte zatím
ve svoji obci nebo ve svém kraji takto abstrahovaný nějaký pilíře komunikace, které, na kterých chcete točit tu message, tak to určitě doporučujeme udělat a v rámci toho potom komunikovat. Takže doufám, že takhle je to zatím jasný. Prostě je to nějaká komunikační strategický východisko, které je třeba se nadefinovat a potom když si jim řídíte, tak uvidíte, že to bude fungovat, pokud ty pilíře budete mít správně zvolený. To se samozřejmě ty pilíře se dají zvolit na základě zase konzultace s mediálním odborem, na základě toho, co nám vychází ze všech možných i námi zaplacených třeba průzkumů, který jsme si udělali nějakým způsobem na zakázku, abychom věděli, co zajímá naše voliče, jakým způsobem reagují na pirátský program a tak dále a tak dále. Už se pomaličku dostáváme k tím jednotlivým, k tomu, jak ten obsah skutečně tvořit na konkrétních formátech, ale ještě bych si troufl vyzdvihnout komunikační sílu Pirátů, protože vy máte nějaké silné stránky, na kterých se vyplatí tu komunikaci stavět a kterou se vyplatí prodávat obecně. Ukazuje se i teď ve sněmovně a voliči to cení a podle reakcí na sociálních sítích je to také vidět, že hodnoty transparentnosti veřejných věcí, toku veřejných peněz jsou základní pirátskou hodnotou, kterou lidé velmi oceňují. Oceňují to, že informujete podobně jako vlastně některý investigativní novináři o věcech, co se dělají, co se dějou na radnicích, snažíte se hlídat veřejné finance, snažíte se o to, aby se s nimi zacházelo hospodárně. To jsou všechno mantinely, na kterých se dají stále znova v jednotlivých postech znovu a znovu prodávat těm voličům, aby skutečně měli s těmi hodnotami a s těmi pilíři spojenou tu pirátskou stranu a vás jako politiky. Dalšími velmi cennými hodnotami, které se vyplatí skutečně točit a naplňovat hlavně prakticky, jsou ta faktičnost. To znamená, že nejednáte emocionálně zbytečně, když reagujete na nějaký dotazy, tak jste slušní, jste kultivovaní, jdete po faktické stránce věci, nenecháte se zbytečně unášet emocemi, vnímáte politiku jako službu veřejnosti, když to takto formulujete, lidé to velmi oceňují, setkáváme se s tím v podstatě každý den. A všechny tyto věci směřují k postupnému zlepšování politické kultury v zemi, což je taky vlastně hodnota, kterou Piráti drží a drží velmi silně a určitě se vyplatí i vám teď v komunálních volbách na tyto hodnoty nějakým způsobem navazovat. Poslední věc je, že ačkoliv je velmi populární v České republice negativní kampaň ukazování na nešvary těch druhých, tak s pozorností se to má tak obecně s naší pozorností, že ji máme všichni jenom omezené množství a dokážeme do sebe vstřebat jenom určitý množství informací. Pokud vy ve vašich postech budete, my to samozřejmě občas děláme, protože v tom politickém boji to třeba, ale třeba skutečně zvážit, kde to má smysl a kde je to zbytečný, tak se snažíme vynechávat jména konkurenčních politiků, pokud to není nezbytně nutný, pokud se nám to nehodí do kampaně, protože prostě tím zbytečně zviditelňujeme a snažíme se soustředit na vlastní positive mental attitude, na vlastní program, na vlastní pozitivní hodnoty a když už někoho nějakým způsobem se snažíme skritizovat, což se samozřejmě, jak říkám, vždycky se to může hodit, ale vždycky je třeba to spojit s tím, že jakým způsobem bychom to řešili systémově, jaký my máme řešení na to, aby se dané věci nedělaly, například, aby neutíkaly peníze skrz tunely z radnic a tak dále a tak dále. To se všechno dá propojit s pirátskou legislativou a tak dále a tak dále. Takhle tohle jsou, kromě toho, že budete mít teda vydefinovaný nějaký pilíře, který budete točit a to budou ty hlavní témata, s kterými budete chtít nebo už chcete zaujmout ty lidi ve vašich obvodech, tak je dobrý ty pilíře taky podpořit skutečně tím, že jste si vědomi těch silných stránek, který o které se Piráti můžou díky vaší dlouholeté práci opřít. Pak tady máme teda ty jednotlivé sociální sítě. Já budu nejdřív mluvit o Facebooku, který pro většinu z vás bude stěžejní.
i díky tomu, že na něm jde velice dobře zacílit nějakým způsobem ta reklama. Ještě předtím bych ovšem mluvil o velmi stručně o webech. Vy většinou máte nějakou webovou prezentaci, která je velmi důležitá v komunálních volbách, protože máte nějaký landing site, nějaký hub, na který můžete vždycky odkázat lidi a na kterým máte sdělený ten program a ideálně skutečně uživatelsky přívětivě, čili tak, že nejdřív máte skutečně viditelné ty pilíře. Na mě tady padl ještě před workshopem dotaz, jakým způsobem modifikovat svoji landing site pirátskou, co má být vidět méně. Já bych vám k tomu chtěl říct, že momentálně náš dodavatel AdHackers k tomu dělá takové guidelines, ty budou hotový příští týden a ke všem vám se doufám dostanou. Když se k vám nedostanou, tak se o ně určitě napište do 14 dnů a budou to takové guidelines, jakým způsobem udělat tu svoji nebo doladit tu svoji webovou prezentaci takovým způsobem, aby byla jasně přehledná a čitelná pro ty voliče. Nebojte se, neděláme to tak, abyste museli cokoliv zásadně předělávat, jde tam skutečně o kosmetické úpravy toho, co má být skutečně nejvíc viditelné jako první. A ten hub, pokud tam máte třeba blogosféru, typicky nějaký aktuality, jako my máme na piráti.cz/aktuality, tak tam stejně tak, jako když Karolína vám říkala, jakým způsobem psát tiskové zprávy, tak tyhle ty věci a tenhle ten obsah můžete taky dávat do té blogosféry, na ten hub, nebo na nějaký právě, nebo se s námi domluvit, že potřebujete nějaký regionální téma prodat na pirátských listech, dostat mezi lidi, my vám to můžeme dát na pirátské listy. Prostě často nějaký textový obsah, delší, kde potřebujete něco vysvětlit, potřebujete někam nějakým způsobem umístit, abyste vůbec ten obsah potom nějakým způsobem mohli šířit dál na těch sítích. K tomu už tady padlo, že je důležité mít dobrý titulek, který je čtivý, nad tím třeba se zamyslet, na to můžeme dělat potom nějaký separé workshop, my na to bohužel tady nemáme tolik času, ale určitě je klíčový, přesně tak, nebude vám nikdo číst většinou celý článek, klíčový je mít dobrý titulek, který je chytlavý a klíčový je mít dobrý obrázek, který nevypadá jako kus hadru. Existuje spousta. Pokud nemáte vlastní fotky, tak je to chyba, to zase snažíme napravit nějakým způsobem. Když děláte nějaký eventy, vždycky se snažte zařídit si tam nějakého fotografa mezi sebou, který ten event nafotí vás, jak mluvíte s mikrofonem a tak dále. Takhle vzniká materiál, který se pak dá různě protáčet, používat pro infografiky, pro různé další grafiky a tak dále. A pak existují různý i zadarmo huby, na kterých můžete stahovat fotografie, které se k těm článkům můžou hodit, například které se týkají teď nedávno plastových obalů nebo politice v lesích, respektive jak řešit kůrovce a tak dále, tak hezký fotky lesů, hezky vypadající fotky hnusných odpadů, všechny tyhle ty věci se dají sehnat zdarma na internetu a můžou vám velmi dobře posloužit k tomu, ať ten váš textík vypadá chytlavě před tím, než ho budete sdílet na sociálních sítích. Tak předpokládejme, že máte tedy facebookový profil, ať už máte stránku nějakou pirátskou, která se týká obce či kraje, anebo vaše vlastní komunální profily, ať už je to osobní profil nebo vaše stránka. Asi je vhodnější mít jako politik v tuhletu chvíli osobnější stránku, na který sice nemůžete sponzorovat reklamu, ale sponzorovaná reklama, její dosah nezávisí na velikosti vaší stránky, takže i s čerstvě založenou stránkou můžete tu zprávu dostat k množství voličů. Naopak se vyplatí i pro vaši autenticitu, která je velmi ceněná na Pirátech, tak si dále budovat ty osobní profily, které třeba máte a kde máte ty přátelé, akorát jiným způsobem třeba přemýšlet nad obsahem, jaký tam dáváte. Protože je celkem typické i pro některé kandidáty na
poměrně vysoký funkce nebo na ústavní funkce, že často ten svůj, ty své profily nekrmí ani tak svoji pozitivní prací a tím, co by skutečně chtěli sdělit, jako spíš komentujou to, co se někomu jinému nepovedlo a nepříliš konstruktivně a často třeba soupeří i o to, kdo to řekne s větším ostrovtipem, tak to není úplně způsob, jakým se vyplatí se ubírat, zvláště v té kampaňové komunikaci. A opět odkazuju na ten PMA. A pardon, první dotaz tady máme. Mě by zajímalo, když mám teda soukromý profil, kde si nechat určitou vlastně jako sociální bublinu a dělat pro ně jako nepolitický věci, ale to je politický, jestli je nějaký to na to jako spolu, a vyvážit, abych si jako já nepřišla o ty svý kamarády. Tím, že jim přijde za typu politiku, já to nechci jít. Jo, jestli nechceš jako obtěžovat svoje kamarády tím, že kandiduješ, tak je dobrý to prostě dělat přes tu stránku, ať už pirátskou, nebo si založit vlastní stránku, pokud děláš agendu, kde se to nějakým způsobem vyplatí. Pokud jako opravdu jako nechceš obtěžovat svoji sociální bublinu s tím, že děláš politiku, tak prostě přes pirátský stránku. To člověk zjistí vždycky vlastní zkušeností. To já bych to doporučil prostě nějakým způsobem prokládat. Tam není žádný obecný úzus, ale právě před těma volbama bych se ještě snažil opravdu vysloveně to krmit někde. Opravdu čistě tou prací a neprokládat to ideálně žádným velkým osobním obsahem o tom, kde jste byli na grilovačce a tak dále, protože když ty vaše jména bude potom někdo hledat a budete mít někde zmíněno, že ty profily máte třeba právě v pirátských listech nebo na online pirátských listech než na tom webu, tak snažte se všude mít na těch prezentacích prolinky na vaše sociální profily tam, kde skutečně chcete dělat politiku, no, a vybrat si prostě profil, kde prostě tu politiku budete chtít dělat, protože to rozhodnutí je třeba udělat, se domnívám. No. Já jsem se chtěl ještě vrátit vlastně k těm fotkám, že když už teda se padlo do tady, k těm fotkám zdarma. Já mám zkušenost, že čas obsahu na Flickru, že je jako Creative Commons, a jestli ještě máš nějaký Flickr. Existuje třeba Pixabay.com, ale obecně tohle bych přesně doporučil pro takový ty environmentální témata a tak dále. Potřebujete stejně hlavně vlastní fotky, protože vaše vlastní autentické fotky jsou vždycky mnohem víc a mnohem víc zaujmou než ty strojené. Na druhou stranu občas je třeba komunikovat nějaký téma, kde obličej vašeho kandidáta to prodá méně než obrázek, který se k tomu tématu vysloveně nějakým způsobem váže. Jo, takže příklad. Když jde o korupci na radnicích, tak se tam vyplatí dát právě buď udělat nějakou koláž, kde dáte sebe a protikandidáta nějakým způsobem. A když jde o nějaký téma, který se týká, já nevím, krajiny nebo fabrik nebo něco, tak tam můžete dát ty fotky z Google, který se ženete a tak dále. Je prostě nějak empaticky nad tím. Doplním dvě věci. Za prvý, velký zdroj fotek s volnou licencí je Google Search s doplněním nastavením, kde se dá doplnit právě ta licence. Takže normálně Google si můžete vyhledat jenom fotky, které jsou Creative Commons. Je to má nějak specifikovaný, jsou tam asi 4 úrovně, co tam je. A za druhý Flickr.com/Piráti jsou naše, že jo, fotky pirátský. Je tam marky fotek, které jsou vám volné k dispozici. Některý z nich jsou vhodný jako ilustrační. Tak, tam asi možná úplně, nejsem si jistý, nakolik na tom Flickru seženete fotky, které budete potřebovat zrovna vy, ale určitě to doporučujeme sledovat, a pokud budete mít fotky, které byste chtěli dát na Flickr, protože my z toho běžně nějakým způsobem těžíme, tak vám tam můžeme buď dát přístup, anebo skontaktujete třeba tady Andy, která na ten Flickr vám může ty fotky nějakým způsobem uploadnout. A pak máme takový pool,
který využíváme potom ad hoc k jednotlivým různým infografikám a k různým obsahu, který zrovna potřebujeme. Typicky, když potřebujeme nějakou dobrou fotku Ivana k nějakému statementu a tak dále, tak stejným způsobem samozřejmě můžete pracovat i vy. Takže je dobrý, pokud kandidujete, tak mít několik reprezentativních fotek v různých situacích, ale v takových, kde se k tomu vlastně, v takových obecných, kde se k tomu dá jako přiřadit nějaká obecná message, jo, a mluvíte na nějaký akci, k tomu přiřadíte lecos, a pak samozřejmě nějaký třeba speciální eventovky na nějaký konkrétní obsah, na nějaký konkrétní to. Tady typicky máme Pirate Quotes jako první formát, který se dá který můžete kdykoliv využít. A právě, abyste ho vůbec mohli realizovat, tak potřebujete mít nějakou takovou jako slušnou svoji fotku. K tomuhle bych řekl jednoduše tu věc, že na webu Piráti.cz v sekci ke stažení máte grafický manuál a každý, kdo umí trošičku s Photoshopem, by podle toho grafického manuálu měl umět udělat podle tohohle mustru jednoduchou pirate quote, což je super způsob, jak prodat za A nějak váš obličej, aby se nějakým způsobem spojil vaše jméno a nějakou jednoduchou abstrahovanou message, kterou chcete dostat, a tam může třeba nějakým způsobem reflektovat ten váš nějaký konkrétní komunikační pilíř. To pak tenhle ten obsah je čtvercový, je navržený takovým způsobem, abyste ho mohli dobře použít jak na Instagram, tak na Facebook, tak na Twitter, na mobilních telefonech, kde dneska lidi většinou koukají na sociální sítě z mobilních telefonů, tak taky se to lépe vlastně zobrazí těm lidem takhle, než když to je obdélník, což je sice třeba jako niche nuance, ale nějaký smysl to taky dává a nějakým způsobem to zvyšuje efektivitu. A co je klíčový, takhle máte sice vytvořený nějaký abstrakt, nějaký message, to třeba si fakt dobře promyslet a dobře nadefinovat, co tam třeba chcete mít. A pak to můžete vždycky nějakým způsobem dovysvětlit v tom copy textíku, takzvaným v tom textíku, který tu fotku doprovodí, ať už na Facebooku nebo na Instagramu, a můžete ještě prolinkovat třeba k nějakému obsahu na web, k těm programovým prioritám, k čemukoliv, co vlastně k těm lidem potřebujete dostat. Když se vám to zobrazí jako sponzorovaný post v newsfeedu, tak je to celkem funkční, rozumný způsob, jak ty lidi zaujmout. A samozřejmě je to formát, který se nedá točit furt, že ke každému tématu budete pořád jako dělat tenhle ten samý vizuální formát, protože on se časem ohraje, ale pár obrázků přesně podle tohohle mustru doporučuji vyzkoušet, vytvořit a zacílit na vaše publikum nějakým způsobem a zjistit, jak vám funguje. Ještě obecně k reklamě na Facebooku. Je kampaňový obsah, který vytváříte přímo za tím účelem, že víte, že ho budete sponzorovat a že ho chcete ukázat všem. Typicky u pražských Pirátů to je teď Vysavač Dolínek, viděli jste video s Vysavačem Dolínkem? Super. Tak jestli jste viděli video s Vysavačem Dolínkem, tak to je přesně ten obsah, který stál třeba pár desítek tisíc, vyžadoval poměrně dost práce mnoha lidí, tak se vyplatí skutečně investovat do toho, aby to ty lidi skutečně viděli. Takže to je kampaňový obsah, do kterého má smysl nějaký prostředky nalít tímhletím způsobem. A pak je ještě obsah, kdy dáváte nějakou běžnou zprávu a u té, která vám funguje lépe, to poznáte podle toho, že si průběžně měříte v Insights nebo si pamatujete, nebo se podíváte na tu stránku za poslední měsíc, co vám, nebo za posledních 14 dní, který vaše posty nejlíp fungují, a jestli by mohli zajímat ještě někoho dalšího mimo bublinu sledovatelů vaší stránky, a tím pak ten obsah, který je úspěšný, tak i jako organicky, tak můžete ještě podpořit třeba pár stovkama nebo pár tisícovkama podle toho, jaký máte budget, abyste ukázali i dalším lidem. A to se zejména často týká přesně tohohle grafického obsahu. Ještě k tomu bych chtěl dodat, na Facebooku, to určitě víte, pokud ne, tak to teď říkám, tak ten facebooková reklama obtížně chroustá reklamy, kde je příliš mnoho textu. Takže tady tenhle ten formát je ještě opravdu nadizajnovaný takovým způsobem, aby vám ho ten Facebook přechroustal, a pokud tam budete mít dobrou message, tak to ty lidi prostě koupí.
Jo, takže to je takový muster, jak říkám, podle grafického manuálu, který máte ke stažení na pirátském webu, každý, kdo umí s Photoshopem trošičku, by to měl moci, by tohle to měl umět zvládnout své pomoci. Pak tady máme další varianty, my k tomu máme pool grafiků, který můžeme oslovit, můžeme vám na ně dát taky nějaký kontakty. Ale třeba máte ve svým okolí někoho, kdo umí s Photoshopem, potom se vyplatí si vytipovat k jednotlivým tématům a jednotlivým pilířům vaší komunikace to, jakým způsobem jednotlivé věci zobrazit nějak infograficky. K tomu slouží infografiky. To tady jsem nezvolil možná úplně dobře, máme totiž, byl to sice velmi úspěšný post, ale týká se spíš významných dnů, které jsou v roce, je to reakce, více se to vyplatí asi na centru než v komunálu. Vznikl v podstatě jako reakce na to, že nám voliči začali v průběhu května poměrně vyčítat, že podceňujeme symbolickou rovinu některých důležitých agend. Tak jsme občas začali vytipovávat nějakým způsobem symbolický dny, kolem kterých můžeme dělat taky nějaký obsah. Vy místo toho, abyste měli nějaký symbolický památný dny nebo nějaký tyhle ty věci, tak budete mít v komunálu pravděpodobně vytipovaný nějaký kalendář toho, jakým způsobem budete dělat eventy, jakým způsobem se budete setkávat s lidma a kolem toho můžete pořídit fotky, které potom doplníte o nějakou grafiku a můžete to taky nějakým způsobem protlačit na sociálních sítích, jako třeba výstup z demonstrace nebo výstup z nějakého meetingu. Pokud my potřebujeme naopak ukázat, jakým způsobem, proč prosazujeme nějaký téma, proč nějaký téma problém, transparentní a otevřená radnice, vždycky se dá nějakým způsobem zobrazit. Třeba, že si rozdělíte obrázek na dvě půlky a na jednom máte, jak situace vypadá teď, v nějakých třech odrážkách, červeně, jak to nevypadá úplně přívětivě, napravo naopak, jak by to vypadalo pod pirátama, daná agenda. Tady třeba jsme se snažili zobrazit, jaký je nepoměr mezi exekutorskými úřady a osobami v exekuci, kolik je u nás lidí v exekuci a tak dále. Snažíme se dělat takové infografiky k tomu, abychom podpořili jednotlivé programové priority Pirátů a řešení jednotlivých agent, ať už se týkají čehokoliv, ať už se týkají právě exekucí, nebo ať už se týkají nominačního zákona a tak dále. Vy tyto agendy budete mít také v komunálu a pokud budete hledat způsob, jakým je graficky zobrazit, tak to bude fajn. K tomu je třeba ovšem mít skutečně někoho, kdo aspoň trošku elementárně umí s Photoshopem. A tento pak tímhletím krásným způsobem může udělat. Tohle to je infografika, která ještě není venku, ale má třeba podporovat naše téma kumulace funkcí, takže ukazuje politický supermany, ukazuje, kolik bere kdo peněz, jakým způsobem to spočítali naši analytice a tímhletím způsobem natíráme konkurenci a zároveň samozřejmě k tomu copy textíku připíšeme, co prosazujeme, proč to prosazujeme, jak to prosazujeme, co jsme v té věci udělali a graficky pak máme ukázaný, proč vlastně není samozřejmě dobrý, že politici kumulují funkce. Naopak třeba důvěra vládě, respektive jmenování vlády byla dobrá příležitost, jak ukázat, koho všechno Babiš vyhodil z úřadu za těch 6-7 měsíců, co tam nějakým způsobem byl. Takže prostě je celá řada témat a jistě i v komunálu, který se dají tímhletím způsobem graficky zobrazovat. Nemusíte mít takových postů vlastně hodně, do toho září vám jich stačí, nebo do toho října vám jich stačí udělat do 10 kusů, ať už parade quotes nebo jednotlivých infografik v těch vašich obvodech a postupně to nějak pustit ven v závislosti na těch vašich pilířích a zároveň zjistíte, co vám funguje, co vám nefunguje a třeba ty tři, které vám fungují nejlíp, tak ty těm lidem ukažte
a investujte do nich ty penízky, abyste těm lidem skutečně ukázali, ať už na Instagramu nebo na Facebooku. Když dojde, když potřebujete reach, potřebujete oslovit lidi a nemáte pořádný prostředky a neumíte třeba ani moc s grafikou, tak memečka jsou skutečně skvělý způsob, jak ten reach získat organicky. A když se udělají trošku vtipně, tak v podstatě vždycky nějakým způsobem fungujou. Je to trošku dráčnický, protože ty věci jsou vždycky trošku infantilní a vy se snažíte nebejt vyprofilovaní nějak infantilně. Nicméně jednou za čas si to můžete dovolit, my si to jednou za čas dovolíme a vždycky to funguje dobře. Vždycky a určitě najdete příležitosti, jakým způsobem to otočit. Problém těch memeček je, že v podstatě vždycky, aby to nějakým způsobem fungovalo, tak vždycky musíte někoho natřít. A protože Piráti jsou teď v podstatě v přímém střetu s ANO a s Babišem, zejména mimo jiné, tak v podstatě vždycky jsou objektem té naší pozornosti právě politici ANO. Ale vždycky se tam snažíme zároveň, a to tady není vidět, ale v těch popiscích vždycky prodáváme naše témata a tímhle způsobem propojujeme virální obsah s tím, co skutečně chceme sdělit. Promiň, Martine? Můžeme se zeptat, jaký jmenoval, kdo? Udělal toho? Jo, to udělal nějaký Fanda, reálně. Tohle udělal prostě Fanda, to jsme převzali z fanpage a akorát jsme ji tam otagovali. Tohle dělal nějaký MN. Tohle jsme nedělali vůbec my, ale byla to z nějaký běžný satirický stránky. A jako je to jednoduchoučký, ale bylo to strašně, strašně populární. A pokud sledujete aspoň trošku memečka, doporučuji si dát ke sledování nějaký populární, kvalitní meme stránky a tím se vám dostanou pod kůži několik jako základních mustrů, který můžete různě využívat pro různý účely. A fakt jako tam se kreativitě meze nekladou, akorát využijte pravidlo 4 očí alespoň, že vám vždycky někdo čekne, jestli to není trapný, stupidní, agresivní a tak dále, protože samozřejmě je velmi snadný tu linii nějakým způsobem překročit. Tohle jsme normálně teda naprosto jakoby ukradli tomu člověku, který to dělal, a otagovali jsme ho, on byl rád, napsal nám do komentáře, zajímavý Faltýnek to memečko nepřebral. Ale na memečka můžete používat všechno, protože to Piráti oddemonstrovali, takže ještě není přijatá žádná směrnice o copyrightu. Memečka jsou prostě výrazem svobodný digitální kultury. Nemyslím o tom jako trestní oznámení. Ne. Memečka jsou v rámci výjimky pro parodie, citace a něčeho dalšího. To je stejně... To se můžu legálně používat. Tak. Stejně tak, když seberete něčí projev a nastříháte ho nějakým způsobem, ne tak, aby to byla manipulace, ale střihnete to do nějakého spotu a tak dále, vysloveně jako parodujete nebo citujete někoho, tak je to naprosto v pořádku a týká se to i těchto fotek. Co nemůžete dělat, je, že nemůžete vzít něčí kreditovanou fotku z Google a využít to na billboard, to nemůžete, ale tohle to můžete dělat a můžete si s tím jakkoliv poradit. My takhle bereme třeba v poslední době často nejenom z poslanecké sněmovny, protože to se vás bohužel netýká, ale z médií, což by se vás týkat občas mohlo. Když už ne kvůli vašim kandidátům nebo kvůli vám, tak kvůli tomu, abyste taky třeba natřeli konkurenci nějakým způsobem. Nic neudělá tolik magie jako vhodný výstřižek z nějakého rozhovoru, kdy a čím kratší, tím lepší ještě, jo? Kolem 40 vteřin je to ideální. Tenhle ten dialog jsme nestříhali ven, protože tam ten Jakub nebyl až tak aktivní a protože by to bylo v podstatě skutečně celý o Faltýnkovi, ale za jiných okolností se dá vždycky vystřihnout z nějaký talk show, něčí projev a může to velmi, velmi rychle nabrat nějaký virální spin. Tady tohleto memečko dělal Mikuláš se svým bráchou, taky to bylo velmi úspěšný. Tím jsme, opět říkám, samo o sobě tím, že dáte někam na net memečko,
to není ten způsob, jak byste chtěli profilovat Piráty, ale je to způsob, jak získat virální spin ve chvíli, kdy chcete zároveň prosadit nějakou vaši agendu. To znamená, tady tohleto memečko konkrétně sloužilo k tomu, aby my jsme uchopili téma toho, že Babiš je s komunistama boudu a snaží se dosadit 100 lidí nebo 150 lidí do dozorčích rád. Což je, blokuje zákon proti trafikám. Takže blokuje kvůli tomu zákon proti trafikám, takže jsme skrz to otočili ten nominační zákon a tak dále. Takže neustále hledáme vlastně nějaký nový způsoby, jak ty základní programové body, kterých je reálně vlastně pár, tak jakým způsobem je vždycky otočit. Ať už v reakci na to, co dělá politická konkurence, nebo v reakci na to, co v těch agendách děláme my a jak v nich postupujeme. A stejně tak je to velmi dobrý způsob, jak to můžete dělat i vy. Ať už třeba kritizujete radnici, nebo ať už kritizujete, jakým způsobem u vás funguje MHDčko, jakým způsobem funguje sběr odpadů a tak dále a tak dále. Jo, úplně primitivní, když co fakt dokáže úplně každý a nepotřebujete umět ani v malování, dáte si do Google meme generator a vypadne vám x nejrůznějších stránek, kde jenom uploadnete obrázek a doplníte k tomu text. Nemusíte s tím umět vůbec s žádným grafickým editorem. Jednoduše prostě stačí vymyslet ten textík a do toho lustru to nasadit. Tady tohleto memečko nás dostalo do médií možná až trochu zbytečně moc, protože jsme chtěli nějakým způsobem natřít to, že ve sněmovně si zase chtěli zlevnit to jídlo, které zdražilo poté, co Piráti přišli do sněmovny a zrušili nějaký dotace. Pokud se nemýlím, teď to asi říkám trošičku neobratně, protože nevím, jaký to reálně bylo, ale říkám, prostě chcete komunikovat jakýkoliv téma, potřebujete to dostat mezi lidi, vymyslet jednoduchý memečko, se dá vždycky, a potřebujete k tomu klidně primitivní obrázek a akorát vtipný textík, který mu akorát doplníte, proč to tam je a čeho se to týká. Jo, tady vlastně patří k tomu ten seriózní nebo plus minus seriózní text, který doplníte vlastně ten for. Ten for zaujíme lidi na první dobrou, tím seriózním textem to vlastně ospravedlníte, a třeba tak elegantně dostanete lidi i na web nějakým způsobem, jo? Tady můžete napsat přesně, hele, my nekradem, my nepotřebujeme tohle, tady to je naše politika v té a té věci, emotikon, šipečka doprava, prolink na bitly, nebo na něco jiného na váš web, a můžete jednoduše ukázat, jakým způsobem chcete nějaký věci dělat a nepotřebujete. To je opravdu jako, když skutečně nechcete plýtvat nějaký budget, nebo ho třeba nemáte k dispozici, tak to je nějaký další způsob, jak si poradit své pomocí, když opravdu třeba neumíte ani s tím Photoshopem, ani v malování. Tohle to jsem dělal v malování. Já, je to, protože já ve Photoshopu neumím, takže když nemám dodavatele na grafiku zrovna k dispozici, potřebuji něco udělat za 20 minut, dostaneme jenom nějaký rychlej nápadík. Tohle to se samozřejmě týkalo odvolání Táni Malé, takže bylo třeba něco udělat hned. Jo, taky se vyplatí k tomu bych ještě dodal, vyplatí se i v regionech sledovat a samozřejmě na celostátní úrovni, čím ta média momentálně žijou, co jsou skutečně ta sledovaná témata. Když se k tomu potom ve vhodný čas vyjádříte, tak to samozřejmě získává ten patřičný spin a svezete se na tom, že je něco aktuálně sledovaný. A zase je to způsob, jak se dají nějakým způsobem protočit třeba nějaká legislativa proti trafikám nebo nějaká protikorupční legislativa, která je Pirátům tak vlastní. A samozřejmě veškerý tenhle ten content, když Instagram je obecně spíš na hezčí obrázky a vyplatí se tam dávat jako hezčí obrázky, tak pěkně funguje i na Instagramu. Tak, tím se dostáváme k videům a streamům. My máme jednak teda kampaňový obsah, o tom teda mluvit nebudu. To bavíme se typicky o věcech, jako je ten vysavač dolínek, nebo nějaký spoty, který my budeme v centru taky natáčet teď v srpnu a v září, a vy určitě taky budete nějaký video obsah dělat. Tak tam to je tak, jak jsem říkal, prostě tam se vyplatí dát si čas s přípravou, vyplatí si vzít si na to profíky, protože ti to udělají skutečně dobře, a vyplatí se investovat budget do toho, abyste skutečně tu věc ukázali
ukázané lidem. Pak je ale video obsah, který můžete udělat své pomocí nebo víceméně své pomocí. A přesto může být velice, velice efektivní a nepotřebujete k tomu za stolik. Obecně streamy asi víte, co jsou. Streamujete v reálném čase něco, což zvyšuje vlastně to povědomí audience toho publika, že teď se něco děje, zároveň ten stream na Facebooku se zobrazí všem followerům vaší stránky, takže budou vědět, že jste zrovna online a že něco streamujete. Dobrý je streamovat něco třeba jenom chvíli, ne 3 hodiny, ale třeba 10 minut. Spousta lidí streamuje 3 hodiny, jo? Takže opravdu jako třeba chvíli a jenom to, co skutečně odstreamovat chcete. Tiskovou konferenci, nebo projev něčí na demonstrace a tak dále, tak to jsou skutečně, nebo projev něčí na eventu, na launchi kampaně, u dětského koutku, cokoliv. To jsou přesně ty typy obsahu, který se dají streamovat a který má smysl, aby se streamovali, pokud se bavíme o skutečně kampaňových věcech, se kterými chcete oslovit voliče. Co se týče streamu, tak na to potřebujete stativ, telefon a nějaký externí mikrofon s kabelem. A na to samý vlastně potřebujete i když chcete natáčet nějaká krátká předpřipravená videa, které třeba velmi dobře fungují jako mobilizace k volbám, jako mobilizace k nějakým eventům. Zuzka Klusová nahrála krásný video, když měl Ivan přijet do Karviny a že tam bude mít koncert, tak kolem toho vytvořili jako takový fórek, natočili jednoduchý video, nebylo k tomu třeba žádný vysoký produkční hodnoty, stačí drobný nápad, stačí akorát si připravit, co skutečně chcete říct, vědět, že máte 40 vteřin na to, nebo 50, dejme tomu, na celý video a že to podstatný musíte tam naprcat v prvních 10 vteřinách, aby se toho někdo skutečně všimnul. V případě k tomu dělat titulky, což samozřejmě vždycky to pomůže, protože spousta lidí se videa pouští bez zvuku a taky nepodceňujeme to, už jsme za to byli také kritizováni, že existuje mezi námi poměrně mnoho neslyšících lidí, který mají handicap a kterým se neplatí vstříc a dát jim ten obsah i s titulkama, který reálně nestojí zase tolik peněz a na internetu jsou návody, jak ty titulky do těch videí vrazit. Tohle to je ukázka jednoduchého mobilizačního videa, kdy já jsem postavil stativ, na to jsem dal telefon, dali jsme externí mikrofon k Ivanovi. Externí mikrofon, prosím, je věc, kterou se vyplatí nepodceňovat, protože jedině tak je skutečně ten člověk slyšet pořádně. A během 5 minut jsme natočili video, který má minutku a který vidělo asi 90 000 uživatelů a fungovalo pěkně jako mobilizace na demonstraci, tak stejně tak můžete vy natočit pozvánku k tomu, že někde máte nějaký event komunální a tak dále, s tím vším se dá velmi hezky pracovat. Takže tohle je způsob, jakým způsobem se dá generovat video obsah své pomocí. Zároveň ten obsah můžete protočit na YouTube, nebo nám můžete poslat a my ho dáme na náš centrální YouTube, protože zakládat si nějaký lokální YouTube asi nemá úplně smysl. A my máme na centrálním YouTube celou řadu subkanálů a playlistů, kam přiřazujeme jednotlivý obsah podle toho, jestli to jsou projevy ve sněmovně, nebo pozvánky a tak dále. Tím se dostáváme, já nevím, kolik máme času, já bych vás teda jako překet... Jo, tak to už hodinu mluvím, jo. Aha, okej. Hele, Instagram reálně, pokud stejně nikdo z vás teď nepoužívá, tak je možná, jako teď už je pozdě pro komunálně s ním jakoby začínat, takže bych ho možná přeskočil a pokud budete chtít na něm nějakým způsobem pracovat do budoucna, protože se to skutečně může vyplatit pro podchycení mladších cílovek, který už fungují jinak a spousta mladších lidí také odchází z Facebooku, nebo už na něm ani nebude dělat registrace, tak se vyplatí právě se podívat, jakým způsobem funguje Instagram, který je vizuálnější mnohem, je mnohem víc lifestyleovější. Velmi pěkně nám na něm fungují, jak tady jsem chtěl ukázat jenom, jak nám tam fungují. Přesně ten content, který děláme na Facebook, tak děláme tak, aby nám dobře fungoval na Instagramu.
a fungují tam pěkný fotky, které chcete provázat s jednotlivýma messagema. Pak tam je jako specifický formát, kterýmu se říká Instastory, ale s tím vás teď fakt nebudu otravovat. S čím vás nicméně otravovat budu, je Twitter. A s tím vás budu otravovat z toho důvodu, že je to velmi dobrý způsob, jak se provázat s těmi médii. Pokud vy budete mít profily na Twitteru, budete aktivně razit ať už vlastní témata, anebo budete retweetovat, což je v podstatě to samé jako share na Facebooku, nějaký větší pirátský stránky a my vás budeme retweetovat na oplátku, tak se nám budete zobrazovat v newsfeedu, nějaký vaše zprávy a ty pak uvidí novináři, kteří nás sledují Ivana, sledují naše poslance a naším cílem je, aby sledovali alespoň ti v regionálních denících, tak aby sledovali také vás, aby v ideálním případě nemuseli nutně čekat na tiskovku a brát citace z tiskovek, ale aby vlastně to, co byste běžně napsali do ty tiskovky jako citaci, tak to otočíte na Twitteru jako tweet. A to si, pokud to bude dobrý a pokud to ty novináři zaujme, tak si to převezmou do svých článků. K tomu je, jak se dostat ideálně do hledáčku novinářů, je nejlepší skutečně reagovat na ty aktuální témata a vlny. Za poslední měsíc bylo extrémně hardcore sledovaný téma, že jo, důvěry vlády, odstoupení Táni Malý. Teď novináři celý dny před sněmovnou čekají na kauzu OKD, ale určitě si můžete vytipovat věci, to poznáte víc z toho, o čem se na těch sítích mluví, sledujte novináře, dívejte se, o čem píšou a zjistíte, jakým způsobem, který témata jsou pro ně atraktivní. To je ta rychlejší cesta, jak se dostat do médií, ta pomalejší samozřejmě spočívá v ražení vašich vlastních témat, který samozřejmě také nepodceňujte bejte na to, váš newsfeed a váš profil tvoří zejména vaše vlastní agenda. To jsou jenom nějaké ukázky obsahu, ono to funguje velmi dobře, když chcete prolinkovat nějaký články opět z těch vašich webů, ale na rozdíl od vlastních facebookových pages a stránek, velmi dobře fungují na Twitteru i samotné textíky. Tam jenom třeba dobře naformulovat trefný textík, který padne a potom takhle se získává ten virální organický obsah. No, já jsem to trošku teď už vzal hopem, protože jsem mluvil hodinu a chtěl jsem mluvit půl hodiny. Takže nicméně ten Facebook je stěžejný. Jak přemýšlet nad tím obsahem je stěžejný, jakým způsobem si vytipovat ty pilíře a pracovat s nimi je stěžejný a jakým způsobem moci generovat video a grafický obsah, ať už své pomocí nebo s pomocí někoho, kdo umí pracovat s grafickým manuálem, tak to je taky stěžejný. To jsou vlastně ty tři věci, které byste si měli nějakým způsobem odsud odnést tohohle krátkého workshopu slash přednášky. A já se zeptám, jestli máte nějaké dotazy, jestli vám můžu s něčím pomoct. Můžete použít ty porty, když jste dělali nějaké dialogy, to bude asi věc do tisícovky reálně. A my máme koupený mikrofon externí Rode asi za 2,5. Jo, ale dají se fakt ty klopy nějaký, jako, který stojí pár kil, podle mě. My nemáme klopy, my máme ten externí Rode. Tam máme dlouhý kabel, máme tam trojnožku na ten mikrofon, to dáváme tam, kde je třeba, a pak všechno ostatní natáčíme vlastně ze stativu s telefonem, pokud chceme udělat něco rychle a své pomocí. To má strana. To mám já v kanclu. Jako, že bych to mohl, jako, můžu to někdy půjčit, ale reálně to využíváme třeba jako dvakrát, třikrát týdně, no. Jo, ale samozřejmě se lze domluvit. Střihecký program? Jo, ale já se takhle, když dám něco své pomocí, tak se snažím, abych to nemusel prostě stříhat.
takže je to třeba fakt jako vysloveně 20-30 vteřin něčí vyjádření bez střihu, akorát prostě dobrý záběr a hlavně ať je slyšet ten člověk a potom tam přidat titulky. Jinak se dá použít třeba Sony Vegas, ale nebo jak se to říká, Pinnacle nebo tak prostě. Je to prostě krátký, co se musí. Tak záleží, co točí, že jo. Pokud je dobrý se zamyslet nad tím, jestli potřebuješ jako předat něco, co je třeba střihnout, nebo jestli potřebuješ jenom jako mluvící hlavu chviličku. Pokud potřebuješ chvíli mluvící hlavu, tak je dobrý to mít tak, aby stříhat nemusel. Nicméně pak se to dá taky poslat někomu, nějakým lidem, co pro nás stříhají, aby se tam třeba objevil na konci jingle, to znamená třeba pro link na nějaký web, nějaká animace jednoduchá a tak dále. Krátký, třeba Ivanovi, prostě pár sekundový věci na Facebooku, to jsou jako natáčený tak. To jsou právě, promiň? To jsou právě natáčený tak, jako aby se to nezřekalo. Když Ivan řekne prostě pár sekundový. Tak, to jsou věci, které my děláme třeba jako za hoďku v kanclu. Jo, prostě já jsem se tady dneska snažil vám říct, stavit to hlavně na tom, na té práci své pomocí, no. Na tím, co můžete udělat sami a potom samozřejmě, jakmile budete mít k dispozici nějaký dodavatele, ať už někoho, kdo vám něco může trochu střihnout, anebo vám udělat nějakou grafiku, tak to dostanete o level výš, ale není to vždycky nutně cesta k tomu získat větší dosah na těch sítích. Je to o tom, jak chytře nad tím uvažujete a to je vlastně o ad hoc nějaký empatii, to, že máte nějaký téma a musíte se zamyslet teprve nad tím tématem, jakým způsobem ho nejlépe uchopit. No a to chce nějaký trénink samozřejmě. Proto jsem taky od těch konzultací tady. Mě by zajímalo, jak co nejvíc reagovat, když konkrétně politický konkurent rozjede příspěvkem Flame, protože už se nám to stalo a nejspíš ani neskončilo. Jasně, hele, my kvůli tomu máme pirátský dělostřelectvo, který by mohlo ještě... My máme, a nejsme zdaleka jediný, kdo to má, a tohle nedávejte na ne. My máme skupiny tajný.